Ahoj děti, jsme na straně 12, nadepsané A12 a pokračujeme ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Mhm. Čti sloupce a počítej. Tak co vidím? Vidím sloupce příkladu, dva sloupce na sčítání, dva sloupce na očítání. Bez výsledků, tak to uděláme takhle. Já vždycky označím příklad, přečtu 10 plus 3, počkám. Vy se to budete snažit vypočítat rychleji, než já to řeknu. Tak 10 plus 3 rovná se 13. 5 plus 10 rovná se 15. 2 plus 10 rovná se 12, 10 plus 5 rovná se 15, 10 plus 0 rovná se 10, jasný. A teďka ten druhý sloupeček už budu jenom označovat, chvíli počkám a budu říkat výsledky. Zase počítejte rychleji než já. 9 14 9 11 13 No, a stejně to uděláme tady u toho odčítání. Tak příklad, který budu číst, a tady už to číst nebudu. 11 minus 10 rovná se 1. 10 minus 7 rovná se 3. 13 minus 3 rovná se 10. 14 minus 4 rovná se 10 8 minus 6 rovná se 2 A teďka jenom označit a čekám například na výsledek pardon 13 3 10, 10, 2. Tak, jak jste byli úspěšní? Šlo to? Nespěchal jsem. Pokud to na někoho bylo hodně rychle, tak chce ještě počítat. Ale to vy zvládnete.